Snoží z posledního Ramba je to takový docela tajemný. Ono už ostatní ty repliky by byly zvláštní. Některý vyráběla firma United Cutlery, některá Master Cutlery, ale tady je to úplně celý zamotaný. Tohle je třeba model, který nabízí na svých stránkách i Sylvester Stallone. A jiný tam nemá, jenom tenhle, ale v hnědý barvě. Ten samej v hnědý barvě dělá momentálně United Cutlery. My umíme, jak tu verzi od United Cutlery, tu hnědou, tak umíme tuhle zelenou, kterou nabízí a prodává aktuálně, že víc na té krabici nenajdete. Tady to. HCG, to je Hollywood Collectibles.com. Já celý jsem to takhle prohlížel, protože jsem se snažil najít, z jaký oceli vlastně ten nůž je vyrobený. To se mi nepodařilo. Kdysi se říkalo, že to je Neolox. Tady uvádějí pouze vysoká kvalita nerezové oceli. No, to je klasika, že jo. Sylvester Stallone na svých stránkách uvádí ocel 7CR15. Takže taková celkem obyčejná chromolibněnka, ale dostačující na tu dílku čepele, si myslím, že bude i dost houževnatá. Druhý název tohle nože je Heartstopper. No, zastavovat srdcí. Trošku patetický název. Já vlastně už nepamatuju, který z těch nožů tam Stallone držel v ruce a který drželi v ruce ty protivníci. To bude asi ten druhej, ten bez toho sabihiltu v rukojeti. Přesto to jsou futangy, jsou perfektně použitelné tyhle nože, na rozdíl od těch původních kopií, kde pořádně použitelná byla až čtyřka, což byla ta uhlíková mačeta, taková jednokusová. Jinak to bylo dost zvláštní, ta konstrukce těch nožů. Trojka byla příliš mohutná do ruky, i když asi použitelná na trnu. Jednička a dvojka byla na takovým zvláštním skrutu. Držela. To je docela ostrej rozbíječ čehokoliv. Takže včetně koženého pouzdra. A tohle by měl být oficiální distributor. Dalším oficiálním distributorem teda zřejmě bude sám Rambo na svém shopu. A tam pravděpodobně má tu verzi, kterou momentálně vyrábí United Cutlery. Ačkoliv United Cutlery taky na svých stránkách neuvádí, z jaký oceli tenhle nůž vlastně vyrábí. Jsou to záhady. Možná, že to dělají schválně, aby jsme měli co dělat a aby ten nůž se jakoby zahalil do takový tajemný mlhy.